Dnešními hosty jsou odrazení hmyzu, k nalákání hmyzu a k rozmnožování. Jenom 3 možnosti jsou a jedna z nich bude správná. Tak podíváme se, co tady máme. Máme všechno tady. Výborně. No a správnou odpověď nám detailně řekne Vladimír. Díky nejmodernějším digitálním 3D mikroskopům dokážeme věci zvětšit až 10 000krát. Otevře se nám tak brána do dalšího světa, plná nevídaných pohledů, třeba z říše rostlin. Některé z nich mají důmyslnou obranu, která je viditelná na první pohled, nebo alespoň dotek, například trny u kaktusu nebo žahavé trichomy u kopřivy. Podívejte se, jak vypadají v porovnání s jehlou. Aromatické rostliny oproti tomu obsahují silice, které mají zabránit okusu bíložravci nebo napadení hmyzem a mikroorganismy. Lidmi jsou používané jako koření pro výrobu parfémů nebo při balzamování mumií. Silice si rostliny často uchovávají ve speciálních buňkách na povrchu listů. V těchto orgánech jsou dobře uschované pro případ potřeby.